Poníci, kteří se zúčastní toho druhého oddělení, už jsou téměř na startovním místě. Můžete si všimnout, že toto druhé oddělení je metrážně delší než to první, a to z toho jednoduchého důvodu, že v tomto oddělení startují větší poníci. S číslem jedna to bude Zoja, devítiletá klisna stáje Jiří Michal, v sedle bude syn trenéra a majitele Zoji Štěpán Michal. Se startovním číslem 2 nastupuje Top Gear, reprezentant stáje Viktorie, v sedle jezdkyně Viktorie Janáčková, dcera Václava Janáčka Ingrid Janáčkové Koplíkové. Trojka Regina, první z trojce stáje Cikáda, v sedle Anna Matějková. Číslo 4 má Kitty, rovněž stáje Cikáda a jezdkyně Laura Matějková. No a číslo 5 Lily, stáje Cikáda a jezdkyně Nela Bejčková. Startér už obdržel pokyn k odstartování druhého oddělení dostihu poníků Pony ligy za podpory Jockey klubu České republiky. Pětice v tomto případě poníků s jezdkyněmi a jezdcem. Štěpán Michal, pokud se nemýlím, je jediným chlapcem, který se dnes do stihu poníků tady na hypodromu účastní. Už dorazila na místo startu. Startér si kvinteto rovná do co nejférovější formace a v tuto chvíli byl dostih poníků druhé oddělení odstartován. Tam trochu zaváhali na startu čtyřka s pětkou, tedy Kitty a Lily. Naopak velmi dobře odstartovala Zoja a vedle ní je tam Top Gear. To by měla být dvojice, která bojuje o první dvě místa, ale nakonec je všechno jasné, protože Zoja s Štěpánem Michalem stylem startcíl vítězí. Na druhém místě Top Gear s Viktorií Janáčkovou, třetí Regina s Anou Matějkovou, čtvrtá Kitty s Laurou Matějkovou a na pátém místě nakonec do cíle doráží Lily s Nelou Bejčkovou, takže pořadí v cíli je totožné jako pořadí na startovní listině. 1, 2, 3, 4, 5 zvítězila Zoja se Štěpánem Michalem před Top Gearem s Viktorií Janáčkovou a Reginou s Anou Matějkovou.